Petře, jsme v Liberci, KSV 91, je tady skoro vyprodaná hala, 7 českých zápasníků. Myslíš si, že tím, co se teďka děje, že OKTAGON expanduje do Německa, Anglie, tady vzniká takové volné místo pro organizace KSV a pro české zápasníky? Hele, určitě jo. Já si teda nemyslím, že by se to jakoby nahradilo, že by tady bylo KSV místo OKTAGONu, protože všichni OKTAGON zápasníci jsou OKTAGON zápasníci a ty, co zápasí tady, tak je to špička, která není v OKTAGONu. Ale rozhodně je to skvělý, já KSV miluju a jsem za to rád, protože prostě ty borci si to zaslouží, je vidět, že zápasy tady před, ty jsi říkal, skoro vyprodanou, já si myslím, že je to 95% vyprodaný, je to bomba. Takže já jim to přeju a doufám, že to bude jenom častěji. Jak to máš třeba ty jako vaše organizace I'm Fighters tady z KSV? Tak my s nimi spolupracujeme už dlouho a máme vlastně dohodu, já jsem třeba uvolnil Viktora Červinského, který vlastně tady dneska zápasí a je to vlastně šampion RFA, takže vlastně my s Borisem Haranským máme dohodu z KSV, že půjčujeme si navzájem zápasníky, jak my jim, tak oni nám. Takže je super, že tohle to funguje, nemáme potřebu se nějakým způsobem jako přetloukat a já jsem rád, že oni rostou. Jsem rád, že Viktor má šanci dneska bojovat tady před takovouhle jakoby vyprodanou halou. Co víc si přát jako matchmaker a promotér a vlastně i manažer Viktora Červinského. Já si myslím, že to, jak ta arena tady řve a burcuje ty český borce, pokud když padne nějaký dobře signifikantní úder, jasně hovoří to, že ten český fanoušek chce koukat na ty tuzemský borce. Takže to vnímám, takže samozřejmě, když to vnímám já, tak jako by lidi, co jsou vlastně marketéři a z managementu, tak samozřejmě to vidějí, jo? Takže tam se to logicky nabízí, že mají tendenci se vracet, protože ty ovace tady jsou, jo? A samozřejmě myslím si, že už je tady plno zajímavých českých jmén, proto dělat takovýhle eventy a jak tady můžeš slyšet i ty v té aréně, tak ty lidi to tady fakt žerou a fandějí tomu, jo? Takže každý zápas od zápasu si věřím tomu, že ty lidi se tady uvědomují vůbec tu váhu té asociace, té ligy, té úrovně, jo? A přesně když pak padne každý dobrý úder, tak ty lidi prostě řvou fandějí, když je to z jiného města. A to se mi to strašně líbí, že to jak to má být. Organizace I Am Fighter a RFA, takže dávají hodně prostor pro mladé zápasníky. Ale já to vnímám jako velice pozitivní věc a jsem strašně rád, že tady něco takového je, protože ono, bavíme se o tom, že v gymech je prostě 20 kluků, jo, kde jsou je 5 profíků a z toho třeba dva mají nějaký zajímavý shadow score nebo cestu a jsou z jiných váhových kategorie, takže všichni ví, že je ven, takže to, že to tady ty kluci umožňují, jo, je prostě skvělá věc pro ten celkový rozvoj, jo. Je to prostě symbioza, všechno to tak je. To je jak v hokeji, prostě taky jsou tři různé úrovně prostě třeba v chlapech a je to prostě nedílná součást, jo. Aby se ty lidi vyzápasili, vytrénovali, protože dneska, kdyby šel mladěz do OKTAGONu, co jsme tehdy byli my, tak pravděpodobně z úspěchu by byla mizivá na rovinu, jo, protože ty MMA hrozně roste, jo, roste to prostě rychleji než ty zápasníci samotný, jo, takže pak je to prostě těžký jako dohánět, no, takže velice dobře, že to tady něco takového je. Doufám, že to bude v budoucnu ještě víc. Tak samozřejmě pro nás je určitě plus, že tady je další organizace. Myslím, že OKTAGON samotný to motivuje k tomu, aby víc pracoval na té domácí scéně, aby se rozšířil jako dál do zahraničí, co samozřejmě jenom chválihodný a je to no dobře, ale pro nás promotéry, trenéry, bojovníky zase dobře, když sem přijde jiná silná organizace, což je KSV. A myslím, že je vidět ten růst, že po prvním turnaji, který tady byl vlastně v Liberci před rokem, tak ta karta je zajímavější pro český diváky a je to vidět i na té hale, že vlastně téměř vyprodáno, atmosféra je skvělá, takže a já vlastně KSV svým způsobem taková pro mě trošku srdcová organizace v tom, že jsem tady sám zápasil nějaký 15 let zpátky. A takže jsem rád, že sem přicházejí a určitě jako skvělá možnost pro talentovaný český bojovníky. Když už jsme u toho, co říkáš na organizaci I Am Fighter nebo RFA? Já jsem rád, že tady jsou jako další možnosti, další organizace a myslím, že třeba Pino, který dělá skvělou práci v tom, že dává možnost zápasit talentovaným začínajícím vlastně profíkům, protože turnaje OKTAGON, KSV, to už je pro ta top úroveň a tam nemůže jen tak každý. A já jsem moc rád, že třeba s Pínem dokážeme vždycky najít nějakou cestu, aby tam zápasili ty naši kluci, kteří začínají třeba v profi, ty Davidové, Zoulové, Nikové, Samidisové a prostě spousta dalších. Takže je to organizace, kterou určitě potřebujeme, protože bez ní bych jsme pak neměli vlastně ty zkušený profíky, který budou zápasit na těle velkých turnajích. Kolik máš zápasníků tebe v gymu na AM Fighter? V AM Fighteru nějakých 4-5 bojovníků, kteří tam zápasí pravidelně. A jak říkám, já si vážím jako práci, kterou Pino jako dělá pro tu scénu, on je sám bojovník a cítí tu potřebu
ze strany těch kluků, kteří potřebují prostě zápasy na této úrovni. Takže tu jeho snahu cením a jsem rád, že to dělá. Teďka bude skvělý turnaj na Kladně, kde bude zápasit můj David Zoula s Matějem Valouškem o titul IAF plus spousta dalších skvělých bojovníků. A myslím, že to jsou turnaje, které jsou i divácky jako atraktivní, protože to jsou většinou mladí kluci, dravci, kteří do toho zápasu opravdu dávají všechno, chtějí prostě vyhrát, urvat tu takovou cenu. A často jsou i třeba atraktivnější na zápasy než těch zkušených profíků, který už kolikrát je to víc taktický ty zápasy a tak, takže hrozně doporučuji, sledujte a fanděte těm našim klukům. Zajímá tě za kulisy UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.